Toto je tříkolka Aston. Nyní vám ukážeme, jak ji složit. Části tříkolky. Kola, konstrukční prvky rámu, řídítka, návod k obsluze, sedátko, střížka, řídítka pro rodiče, boční bezpečnostní rukojeti u sedátka a příslušenství. Montáž začneme od zadních kol. Kolo vsuneme do otvoru v rámu, dokud neuslyšíme kliknutí. Stejně postupujeme z druhé strany. Dalším krokem je montáž blatníku k vidlici. Důležité, drážka na blatníku musí být vpředu. K montáži použijeme šroub dodaný se sestavou. Nyní vytáhneme šrouby z vidlice a spojíme vidlici s předním kolem. Vidlici nasuneme na plastové trny na předním kole. Poté spojíme prvky po obou stranách upevňujícími šrouby. Dva již smontované prvky spojíme dohromady a utáhneme šrouby z vidlice. Vidlici s předním kolem vsuneme do trubky rámu. Silně dotlačíme. Nyní provedeme montáž řídítek pro dítě. Na tyč řídítek našroubujeme zvonek. Nasuneme řídítka a tyč z řídítky vsuneme do rámu. Tyto dva prvky spojíme šroubem. Sešroubujeme a ochranný kryt spoje stáhneme. Před námi je další etapa, a to montáž táhla. V přední části vidlice je otvor. Do něj vložíme koncovku táhla, ohneme ji, zasuneme do zadního otvoru v rámu a dotáhneme šroubkem. Tímto způsobem spojíme řídítka dítěte a rodiče. Nyní k montáži základny sedátka. Nasuneme ji na trn v rámu, širší stranou dozadu. Přejdeme k montáži sedátka. Vzadu na opěradle uzavřeme zipy krytu sedátka a boční bezpečnostní rukojeti nasuneme do otvoru v bocích. Pro zajištění je přetočíme. Na boční bezpečnostní rukojeti nasuneme materiál tvořící rozkrokovou blokádu. Takto smontované sedátko nasadíme na rám. Na rámu tříkolky ze spodu najdeme podnožku. Zajišťovací kroužek přesuneme dolů a sklopíme podnožku. Nyní uložíme sedátko na jeho základnu. Ze spoda ho přišroubujeme šedou maticí. Nyní připevníme střížku. Nasuneme ji do otvoru vzadu za opěradlem a zablokujeme tak, že obě páčky sklopíme dolů. Bezpečnostní pásy připneme háčky k rámu střížky. Koš přišroubujeme dozadu na tříkolku tímto šroubem. Jednoduše přiložíme a připevníme. Nyní řídítka pro rodiče. Mají dvě části. Stačí vsunout horní část do dolní a spojit je. Spoj řídítek má dvě dírky, které umožňují nastavení ve dvou výškách. Řídítka připevníme ze zadu tříkolky k tomuto otvoru. Vsuneme tak hluboko, dokud se neobjeví stříbrný trn. Úchyt na pohárek nasuneme na tento prvek na tyči řídítek pro rodiče. Kapsu umístíme zde. Připevníme ji pomocí suchých zipů. Tříkolka Aston je připravena. Nyní pouze rozložíme střížku a clonu. Pokud chceme změnit směr sedátka, odšroubujeme matici pod rámem. Přestavíme sedátko a znovu matici pevně utáhneme. Podobně přesouváme sedátko dopředu a dozadu. Před první vycházkou musíme nastavit pro dítě správnou délku pásu. Pro nejmladší rozložíme podnožku a zablokujeme pedály na předním kole. Pro trochu starší děti podnožku složíme, ale kolo stále funguje nezávisle na pedálech. Aby dítě mohlo šlapat, kolo odblokujeme. Když dítě povyroste, snadno tříkolku Aston změníme na samostatnou tříkolku. Sejmeme z ní střížku, řídítka pro rodiče, bezpečnostní rukojeť, potah sedátka a táhlo. Samostatná tříkolka pro starší dítě je tak připravena. Tolik o dětské tříkolce Aston.